Přírodou obklopené a bohatou kulturou protkané město Boskovice se na své jižní části pyšní nejzachovalejším židovským městečkem v Česku. Tento urbanistický celek se rozkládá na ploše 5 hektarů. A právě zde, v samotném jádru židovské čtvrti, si vám dovoluji nabídnout ke koupi jedinečný byt, který si vás získá svojí osobitou atmosférou. Bytová jednotka o dispozici 2+KK se nachází v přízemí cihlového domu, který je chráněnou památkou a obohacuje tak námi nabízený byt svým kulturním kouzlem. Bytová jednotka prošla zcela kompletní rekonstrukcí v roce 2021. Při vstupu vás čeká příjemné zádveří se stylově otevřeným prostorem do obývacího pokoje s jídelním i kuchyňským koutem ve stylu Provence, včetně vestavěných spotřebičů. Ložnice nabízí i atypickou lehnošku příjemnému posezení se sklenkou vína a oblíbenou knihou. Jistě oceníte i šatní místnost, do které je vstup z ložnice. Koupelna disponuje prostorným sprchovým koutem a toaletou. K bytu náleží i velice praktická technická místnost, kde je umístěný elektrický kotel s boilerem a bylo zde myšleno i na pračku se sušičkou. Náklady na bydlení činí 5000 Kč měsíčně, a to včetně záloh na elektřinu, za správu domu i do fondu oprav. Toužíte po bydlení či vhodné investici a hledáte něco výjimečného? Kouzlo silné historie a kouzlo jedinečných prvků vás zde uchvátí na každém kroku. Neváhejte mi zavolat, budu se s vámi těšit na viděnou na tomto překrásném místě. Váš realitní makléř Konečný Jan, Remax Deluxe, Brno.